Tak co, bude něco? Budeš něco dělat? Nebo tak něco? Co? No koukám na tebe, jasně že. No. Jo, dobrý. Jo. No tak nic, já myslel, že něco budeš dělat. No, tak, já nevím, tak třeba něco dělej. Já nevím co, tak nevím. Napiš nějaký pěkný komentář, třeba. Šup. No, nekoukej, dělej, šup. Něco tam napiš, třeba tam napiš. Co jsi měl k obědu? Nebo měla? To nepoznám, promiň. Ne, dělám si srandu. No. Ty mi to nevěříš, no dobře. OK. Ale? Co by se stalo, kdyby jsi zmáčknul ten like? já vím, na tohle mi neskočíš, ale pozor. Co když to myslím vážně? Co když se něco stane? Co když se něco zhroutí? Co když se tady něco zkroutí? Co když se něco zarmoutí a nezarmoutí? Co když se něco pokroutí a nikdo se z toho nevykroutí? Jsi to zmáčknul? Nebo zmáčknula? Okay. Tak to, jo. Bude něco? No to pořád na tebe koukám, Ježíš Maria. No. Nesmí se. Jako jasně. Co to je za video, tohle co? No to, já nevím, tak většinou dělám něco já, tak teďko bys jako mohl dělat něco ty, ne? Co? Ne? Ne? Tak ne, no. Tak se asi rozloučíme, no. Ne. Jsem myslel, že jako pokecáme nebo něco takového. Nic takového nebude. OK. Fakt ne? OK. Tak jo. Něco ti ukážu, jo? Jestli jsi ještě tady pořád. Hele, podívej, mušle. Pěkný, co? Dobře, tak ne. Nebo speciální svítící náramek a je na něm reklama, takže nesmím ukázat. Ne, dobře, dostal jsem ho od Lenova. Aspoň jim děkuji za ten náramek, tak už kdysi dávno. Na Rock for People. A je zajímá, co? Pořád to nevypnul? Nevypnula. Já přes ten YouTube blbě vidím, víš, takže. Promiň, no. No. Tak co budeme dělat? Napiš ještě nějaký komentář. Tak. Ne. Koukej napsat nějaký komentář. Čekám na to. Čekám na to. Tak jo, tak fajn. Jo, já ne, myslím, že už tě to ani moc nebaví, podle mě. Co? No, nevypadáš na to, hele. Ano nic, já už asi budu muset jít. Takže, se měj pěkně. A uvidíme se zase někdy, jo? OK, jo, tak. Tak se měj. Ahoj.